Tak, milé děti, hlásíte se ta knihovnice. Dneska mi tady naproti vrtají. Tak doufám, že mě uslyšíte a že to nebude moc rušit. Zkusíme to. Popletené pohádky, ne, chechtavé. Chechtavé pohádky a dneska budeme číst Popletený sluha. V jednom malém zámečku žil pan kníže. Byl skromný a soběstačný, ale když se ohlásila léta, už všechno sám nezvládal. Rozhodl se, že si najme někoho, kdo mu bude pomáhat. Podal si inzerát a čekal, až někdo zaklepe na dveře. Čekal několik dní. I sluhové se zřejmě poohlížejí po zaměstnání, ve kterém se tolik nenadřou. Uklízet na zámku je něco docela jiného než v malém bytě. Nakonec se ale dočkal. Ozvalo se klepadlo na těžkých kovových vratech. Dobrý den, pozdravil muž a hluboce se uklonil. To se panu knížeti líbilo. Přišel jsem se ucházet o místo sluhy, zeptal se pán. Uctivý služebníček, přikyvoval sluha. Panu knížeti se jeho chování zamlouvalo. Rozhodl se, že nebude čekat na další zájemce a sluhovi nabídl místo s docela obstojným platem. Sluha se tvářil spokojeně. Když ho kníže provázel po zámku, nevypadalo to, že by ho množství práce zaskočilo. Dostal malý pokojíček s vlastní koupelnou a pětkrát denně dobré jídlo, pokud ho zvládne sám připravit. Sluhovi se na zámku líbilo a pán byl také spokojený. Sluha sice občas něco popletl, ale za to s ním byla velká legrace. Jednoho slunečného dne ho pán požádal, aby zalil zahradu. Můžeš si vzít na pomoc hadici, dodal a odešel do své pracovny, aby si přečetl denní tisk. Sluha pomoc potřeboval, protože zahrada byla veliká, a tak se vydal hledat hadí doupě. Na kraji lesa najednou narazil, zaklepal, a když mu otevřel dlouhý had s klikyháky na zádech, hned se ho bez okolků zeptal, mohla by mi vaše paní pomoci? Had se tvářil překvapeně, ale zavolal, Hani, je tu nějaký pán a chce, abys mu pomohla. Beze všeho, odpověděla hadova manželka vlídně. Sundala si zástěru a odplazila se za sluhou na zámeckou zahradu. Společně pak konvemi zalévali vodu. Když pan kníže vykoukl z okna a uviděl velikého hada, jak pomáhá sluhovi se zaléváním zahrady, začal se hlasitě smát. Jinde zase pan kníže nařídil sluhovi, aby odnesl hromadu starých novin. Možná by ti usnadnila práci nějaká větší krabice, poradil mu. Sluha se hluboce zamyslel, práci usnadnit chtěl a tak se rozhodl, že se vydá hledat nějakou hodně velkou krabici. Nejprve vyrazil k libníku. Haló, není tu někde krab a jeho paní? Zavolal nahlas. Vylezl starý rak a otráveně ho napomenul. Co tak hulákáš? Tady žijí jen slušní raci. Kraby si hledají někde u moře. U moře? Podíval se sluha. S prací se nechtěl trápit sám a tak z peněženky vyškrábal veškeré úspory a vydal se na cestu k moři. Tam bylo krabů, habaděj. Vybral si tu největší krabí dámu a společně s ní odcestoval zpátky na zámek. Po cestě jí sáhodlouze vysvětloval, že má hodně práce. A jeho pán mu dovolil, aby si ji přizval na pomoc. Pan kníže? Divila se krabí dáma. Ale považovala to za čest. Když nic jiného, tak se alespoň podívá někam, kde žádné moře není. Když sluha překvapenému pánovi vysvětloval, jak si zaletěl k moři pro velkou krabici, kníž se tak rozesmál, až mu z očí smíchem stříkaly slzy. Pak přišel podzim. Bylo potřeba se připravit na mrazivé dny a sněhovou nadílku. Potřeboval bych před zimou pořádně vyprat a vyzkoušet beranici, ať vím, jestli mi ještě dobře sedí na hlavě, přednesl své přání pan kníže. Sluha se sice podivil, ale pak řekl, že pánové mívají všelijaké vrtochy. Bez řečí se sebral a vyrazil na pastvinu, kde se pásly ovce. Chvíli je pozoroval. Vyhledal největšího berana a zamířil přímo k němu. Dobrý den, pozdravil na úvod. Potřeboval bych si na chvíli vypůjčit vaší paní, žádá si pan kníže.
Když kníže, tak kníže, řekl Beran a zavolal na jednu z ovcí. Berto, běž s ním na zámek. Berta byla poslušná ovce. Rozčilovalo ji, že ji sluha cestou oslovoval Beranice, ale mlčela. Když dorazili na zámek, sluha ji zavedl do koupelny. Vylil na ní celou lahev šampónu a drhl, až byla bělejší než čerstvě napadlý sníh. Pak ji fénem osušil a vydal se s ním za pánem. Ten právě odpočíval ve velikém křesle. Tak jsem tady s tou Beranicí, ohlásil. Než pan kníže stačil namítnout něco, cokoliv namítnout, už mu seděla na hlavě. Po této příhodě pana knížete napadlo, že by sluhu propustil. A nakonec se tomu taky zasmál. A protože věděl, že smích prodlužuje život, sluha už u něj zůstal navždy. Lívance. Zajdu si do kadeřnictví, oznámila maminka tatínkovi a malé Elišce jedno sobotní dopoledne. Jenom běž, maminko, schválil to tatínek. My to tu s Eliškou zvládneme. Nachystáme spolu oběd, to budeš koukat. Maminka se usmála, poslala oběma vzdušný polibek a pak na Elišku mrkla. Dej tu na tatínka pozor. Eliška mamince mrknutí oplatila. Když zaklapli dveře, tatínek hned začal plánovat, co bychom udělali dobrého. Napadá ti něco? Eliška hned věděla. Uděláme lívance s tvarohem a marmeládou. Tatínek nevěděl, jak se lívance připravují. Elišku poslal do pokojíčku, aby si tam hrála, a sám se ponořil do kuchařských knih. Hledal recept na lívance. Hrozně se u toho rozčiloval, protože narážel jen na jehněčí na rozmarínu, žraločí stejky s grilovanou zeleninou a další sice dobrá, ale příliš náročná jídla. Recept na lívance nakonec našel taky. Ze spíže a z lednice přichystal potřebné suroviny a pustil se do práce. Do velké mísy dal mléko, mouku, vajíčko, špetku soli a prášek do pečiva. Všechno pečlivě zamíchal, ale těsto se mu zdálo příliš řídké a tak přisypal další pytlík mouky. Teď bylo těsto pro změnu příliš husté. Rozklepl do něj vajíčko, ale moc to nepomohlo. Chtělo by to přidat trochu mléka, poradila mu Eliška, která mamince v kuchyni často pomáhala, ale leda co spochytil. Myslíš? Zeptal se tatínek. Ale mísa je plná, sem už se víc nevejde. Eliška pokrčila rameny. Tatínek byl hlava otevřená, se vším si uměl poradit. Zaběhl do sklepa, kde byla schovaná dětská vanička, ve které se Eliška koupala jako malé miminko. Pořádně ji vydrhl a pak do ní těsto přemístil. Dal na Eliščinu radu a přidal celý litr mléka. Těsto bylo zase moc řídké a tak přidával střídavě mléko, mouku, vajíčko, sůl a prášek do pečiva, až byla i vanička plná. Tatínek ani teď nestratil nervy. Naleštil vanu, zajistili špuntem a těsto z vaničky přelil do vany. Teprve když byla vana po okraji plná, tatínkovi se těsto konečně zdálo tak akorát. Teda tati, to bude lívanců, radovala se Eliška. Tak se pustíme do smažení, rozhodl nadšeně tatínek. Měl radost, že se mu těsto tak hezky povedlo. Na čtyřech plotínkách seděly čtyři pánvičky a v nich se smažily lívance. Z hotových lívanečků stékal tuk a z tatínkova čela pot. Nevěděl jsem, že je vaření taková dřina, povzdechl si tatínek, ale neměl v úmyslu se vzdát. Lívanců přibývalo, ale těsta ve voně skoro ani neubylo. Eliška odnášela plné talíře na stůl, na kuchyňskou linku, pak do obýváku, do pokojíčku i do ložnice. Když byla vana vyprázněná a na plotně se smažila poslední várka, vrátila se maminka. Otevřela dveře a nejprve se polekala, že omylem vstoupila do nějaké potravinářské velkovýrobny. Vrátila se zpátky, aby si zkontrolovala cedulku na dveřích. Opravdu byla doma. Co se tady děje? Zeptala se tatínka zoufale. Zakoukáš, co? Utrousil spocený tatínek. Maminka chvíli přemýšlela, jestli má plakat nebo se smát. Pohled na tatínka a hory lívanců ji ale nakonec donutil k smíchu. Co s tím budeme dělat?
To nesním ani za 5 let, starala se maminka. Neboj, to zařídíme, chláchol tatínek. Převlékl se do čisté košile a vyběhl na chodbu. Pozval všechny sousedy. Marmeládu sebou, připomněl jim. A tak se toho dne konala největší a nejslavnější lívancová párty, nejen v jejich domě, v jejich městě či kraji, ale dost možná i na celém světě. Tak vy, co bydlíte v paneláku, to můžete třeba zkusit takovou lívancovou párty. Tak ahoj.